Takže čau ty všichni, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme po další době opět Farming Simulator 7, 8, prdele, 18. Po takové další přestávce. Mimo nahrávání jsem od minulého videa celkem pokročil. Kde pak mám sekačky? Tady? What the fuck, kde jsou sekačky? Kde jsou sekačky? Jej. What? Jdeme, mohli bychom posekat nějakou trávu. Bych to tak viděl. A jenom jdem dál, no. To jsem to dozhrál mimo kameru. Takže je tady dost věcí novej. Pak musím podívat, jak to vypadalo v minulých videích, nebo v posledních videích. Koupím radši tady tu menší obracečku. Kde se mi s ním lépe zacházet. Budu taky moci rychleji obracet trávu. Že vlastně já vypustím ten traktor se sekačkama a hned můžu jít obracet. Je, se trochu překlep. Jakou má to rychlost. Ty neměl jí problém. No. A jo, dá se. Jo, to musím chvilku počkat. Mara, to jsou idioti. Dneska teda se pomalu až začneme starat o cukrovou řepu. Mimo nahrávání jsem dělal i brambory. A musím uznat, že za ty jsem vydělal fakt hodně. Tak jdeme na to, no. Teda s 33-metrovým sicím strojem uvidíme, no. Podle mě to bude dosti dlouho. Thank you.
Uvažuju taky někdy, že bych mohl udělat nějaký ten streamek, ale na to se mrknu, až někdy budu mít více času. Jeden. Chci teďka koupit nějaký traktor k lisu. Uvažuju, který. Co tenhle? Co to miláčku? Kolik hodin to brdě? Už je 5 hodin? OK. Tak video bude zhruba nějak 6 hodin. Uvidíme. To myslím, že editované v 6 hodin. Snad to nějak stihnu, no. Jsem trošku přepálil. Usledoval jsem ukazatel a přepálil jsem to a fakt hodně. Zase jsem to přepálil, ty brdě, to není možné. Udělat pro čtvrtinu pole. No, tomu to bude trvat pěkně dlouho. Jo, jemu došlo to, jemu došlo hnoj, tak se to doplnit. Dobře. Uvidíme, jak to vyjde, no. Nějak to prostě vyjde, tak to nějak vyjde. No nic, zase teda s váma každopádně už rozloučím, pokud se vám video líbilo, určitě dejte lajky, odběry a podobně, sdílejte ho. Já to teda mimo záběr dodělám a v příštím díle se budeme věnovat už té pomalu té řepě. Takže já se teda s váma loučím a čau.